Pozdrav, pandu! No nazdar. Nechci bagrovat, ale probral jsem ráno docela hezkou buchtu. Cože? Normálně se tam s kamošem jebeme městem, kojíme tam u toho semaforu u soudu, píš kde, tam kde jsem jí spatřil. Ty jsi něco hulil, že? Tak jsem k ní přišel a povídám, houbičko, nezajebeme nikam. Spali jsme tam sice uprostřed cesty, troubli na nás auta, ale já na ně volal, tak mi ojeď, ne? Ty potřebuješ psychiatra. Pak jsem se podíval dolů a řekl si, máš hezkýho prsa, koti. No už asi ani radši nechci vědět, co ještě si jí řekl. No, zahájil jsem klasický hlášky, chodím s kamarádama kvičet do postýlky. Tak tohle musím zapít. Já teď nemůžu, nalij mi jen vádu, prosím. Že ty jsi zase neaktualizoval software. Nehodou, já krystalizoval minulý týden. Víš, že se chováš jako děsná premarona, když jsi zastaralý. Lepší? Lepší. Pokud chcete vidět, jak by tato situace probíhala se správně fungující autokorekcí, klikněte na tento obrázek nebo tady na kartu. A pokud vás to náhodou nezajímá, tak mi aspoň napište dolů do komentářů váš názor na tento sketch. Nezapomeňte nakliknout patřičný palec, mrknout se k Michalovi na kanál, nejkratší cesta vede tady přes kartu. A samozřejmě odebírat i kanál můj, protože se na vás těším každý pátek a neděli u zbrusu nových videí. Mějte se krásně a čau!